Málo kdo ví o království na východě Runeterry. Království daleko za mořem, jehož jméno leží téměř zapomenuté mezi ruinami lemující jeho břehy. A ještě méně lidí ví o pošetilém mladém vládci, který byl odsouzen ke zkáze. A tím, co ji odsoudilo, bylo jeho srdce. Jakožto druhorozený syn krále z vládcovské dynastie nebylo Viegovi nikdy předpovězeno vládnout. Žil si svůj poklidný život v pohodlí a komfortu, jaký jen mohl královský otec svému dítěti poskytnout. Nekonečný luxus, ve kterém byl Viego ze všech stran obklopen, přivodil princi nehezké vlastnosti. Mezi těmi horšími z nich pak i sobeckost. I přestože měl na trůn jednoho dne nasednout jeho starší bratr, jeho nečekaná smrt vedla k tomu, že zíčkaný mladý princ měl nyní převzít královské povinnosti. A tak se Viego, který neměl předpoklady a ani touhu po vládnutí, během pár krátkých okamžiků stal nositelem koruny. O postavení, jakého se mu dostalo, nejevil Viego zcela žádný zájem. Dokud se však nesetkal s chudobnou švadlenou jménem Isolda. Její krása ho tak uchvátila, že jí mladý král nabídl ruku. A tak byl jeden z nejmocnějších vládců té doby ženatý s rolnickou dívkou. Jejich láska se zdála být nepřekonatelná. Viego, který neměl v oblibě věnovat pozornost člověku jinému než sobě, nyní upíral veškerou svou pozornost ke své královně, kterou zahrnoval dary a ohromnými projevy lásky. Když byl s ní, bylo nemožné jakkoliv získat jeho pozornost. Jeho spojenci však nebyli hloubkou jeho vztahu s Isoldou vůbec nadšení, jelikož v něm nedokázali vyvolat zájem o státosprávu a národ se pod jeho pochybným vedením začal rozpadat. Někteří začali potají osnovat plán, jak ukončit vládu nového krále ještě dřív, než začne. Nepřátelé jeho národa mezitím spatřili příležitost k útoku a nad jeho zemí se začali slétat jako supy na kus žvance. Hon na bezhlavě zamilovaného krále vyvrcholil dne, kdy byl na zabití krále najmut vrah. Ten se snažil přes velmi dobře vycvičené královské stráže dostat až přímo k němu, což se mu nepovedlo. Vrštil ale otrávenou dýkou po Viegovi, který se jí hravě vyhnul. Dýka však jen ten se škrábla Isoldu. Byl by to býval jen nevinný škrábanec, nebýt prudkého jedu, kterým byla dýka otrávena. Jed zafungoval téměř okamžitě. Zatím, co jeho milovaná švadlenka upadala do stále větší strnulosti, on mohl jen nečně přihlížet tomu, jak se její stav zhoršuje. Rozhodl se jí zachránit a udělat pro to cokoliv. Svolal tedy ty nejlepší léčitele, šamany a vůbec každého, kdo tvrdil, že je schopen jeho milované pomoci. Veškeré snahy však nevedly k žádnému pokroku a jak se tenčila naděje v králově duši, tenčily se i zdroje královských pokladnic, až v nich nezbylo skoro nic. Viego ve snaze zvrátit nevyhnutelné utratil všechny peníze, které jeho královská rodina po století střádala na obranu země. To vše pro život jedné ženy, kterou tak hluboce miloval. Viego ve stínu nastálé situace zcela zešílel. Jeho pátrání po protijedu začalo být zoufalé. Jelikož nebyl schopen smířit se smrtí své ženy, obětoval každý poklad v království, každý kousíček bohatství, který ještě zbýval, na to, aby se mu vrátila. Zatímco země upadala do chaosu, Viego se ukryl s Isoldiným tělem a začal být plný zášti, nenávisti a násilí. Vyslal Kalistu, aby našla lék pro Isoldu. Ta putovala daleko a ptala se každého vzdělaného učence, léčitele i mystika na radu. Ale vše marně. Nakonec se doslechla o požehnaných ostrovech, o místě chráněném před okolním světem bledou mlhou, jehož obyvatelé údajně objevili tajemství věčného života. Strážci Hélie, hlavního města těchto ostrovů, Kalistu spatřili a mlhu rozehnali, aby mohla bezpečně proplout. Kalista prosila vládce města, aby otrávenou královnu uzdravili, a ti po dlouhém zvažování souhlasili. Avšak královna musela být živá, aby jí mohla požehnaná voda pomoci. Kalista obdržela talisman, který jí zajistí, že se do Hélie může vrátit bez pomoci strážců ostrovů, avšak nesmí o tom nikomu říci. Mezitím však Viego plný vzteku a zoufalství viděl v každém stínu novou hrozbu a tak povolal svého nejtemnějšího služebníka. Hekarim, jemuž v srdci rostla jen nenávist a temnota, byl kapitánem železného řádu,
který si vydobil pověst nemilosrdného vykonavatele královy vůle. Viego si vybíjel vztek na každém, o kom se domníval, že ji chce odloučit od jeho umírající ženy. Města i vesnice vylehaly popelem a hlavy padaly po stovkách. Než se Kalista dostala ke břehům své vlasti, byla již královna po smrti. Král propadl šílenství a zamkl se ve věži s rozkládající se mrtvolou své manželky. Když se dozvěděl o Kalistině návratu, chtěl vědět, co zjistila. Přiznala, že našla lék, jenže ten už nebyl v tuto chvíli k ničemu. Říkala to s těžkým srdcem, jelikož do té doby jej ještě nikdy nesklamala. Král Kalistě nevěřil. Prohlásil ji za zrádkyni trůnu a nechal ji uvrhnout do žaláře. Chtěl po Kalistě veškeré informace o léku, který našla. Ta mu to nechtěla říct. Hekarim jí ale s radostí přesvědčil, aby řekla vše, co ví. A tak jim Kalista pověděla vše o požehnaných ostrovech. Řekla, že požehnaná voda účinkuje pouze na živé. To ale Viega nezajímalo. Se svou velkou armádou se nalodil a vtrhl do poklidného kraje. Vládci kraje mu však nedovolili dál pokračovat a tak nařídil Kalistě, ať každého bez milosti pozabíjí. Ta však odmítla a obrátila se na Hekarima, aby u něj našla podporu. Ten jí však místo toho proborl kopím. Železný řád se k jeho zradě přidal a než Kalista padla k zemi, krvácela již z tuctů různých ran. Viděla, jak její věrní rytíři bojují, avšak bylo jich příliš málo a na sílu železného řádu nestačili. Železný řád vraždil každého, kdo se mu postavil do cesty. Až nakonec našli opatrovníka artefaktů, které požehnané ostrovy skrývaly. Ten se Viegovi sám nabídl, že ho zavede do svatyně s požehnanou vodou, protože viděl příležitost, jak uspokojit své sadistické choutky. Viego ponořil svou již mrtvou manželku do požehnané vody. Věřil, že se mu vrátí. Nehledě na zkázu, kterou napáchal. Nehledě na cenu, kterou nejen on musel zaplatit. A ona se mu skutečně vrátila. Na jeden jediný krátký okamžik byla zpět. Izolda povstala. Nyní to však nebyla ona krásná a půvabná žena. Královna svého muže. Skutečnost, že byla vytržena smrti ze spárů a její duše nemohla nalézt klid, z ní udělala bytost plnou zmatku a hněvu. Stala se děsivým stínovým přízrakem. Naplněna snad všemi negativními emocemi, uchopila Viegovu očarovanou čepel a jedním mladým pohybem mu zasadila ránu do srdce. Prastará čepel narazila na magickou vodu a energie komnaty vybuchla. Ostrovy se prohnala katastrofická tlaková vlna temné energie, která zahálila Hélii a velice rychle se rozšířila po zbytku požehnaných ostrovů. Tehdy se ono posvátné místo proměnilo ve stínové ostrovy. Bílá mlha, která je kdysi chránila, zčernala. Každý živý tvor v její cestě okamžitě zahynul. A jejich duchové nemohli opustit tento svět, neboť byli lapeni v děsivé existenci, někde mezi životem a smrtí. Onen podivný opatrovník artefaktů byl mezi prvními, které temnota výbuchu pohltila. A zatímco ostatní křičeli zoufalstvím nad svým osudem, on se v něm vyžíval. Později byl znám jako Trash. Z toho si ale Viego nepamatuje vůbec nic. Jeho země se rozpadla. Velké národy povstávaly a upadaly a postupem času bylo zapomenuto i jeho jméno. Dokud 1000 let po své smrti Viego opět nepovstal. I have crossed through death and ruination to get back to her. Return, my queen. You will destroy this world. She is my world. Viegova mysl je hluboce zvrácená stejnou nebezpečnou posedlostí jako zaživa. A jeho neotřesitelná, nepříčetná láska k Izoldě pohání každý jeho čin, každou jeho touhu, každou jeho krutost. Z Viegova zlomeného srdce se volně rozlévá smrtící černá mlha, která rve život ze všeho, čeho se dotkne. A pomocí mlhy prohledává svět, aby našel nějaký způsob, díky kterému by se Izolda mohla vrátit zpět k němu. Aby mohla být opět po jeho boku. Legie vojáků padnou v jeho rukou, aby před ním mohli znovu povstat a osnout se v jeho službách. Celé země zaplatí za to, že mu bylo ukradeno štěstí, které se svou milovanou mohlo prožívat ještě několik let.
nehledě na pustošení a děs, který rozsévá. Ne pokud bude ještě někdy moci spatřit její tvář.